Takže ahoj lidi, a já jsem Jára, já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska se společně tady s Nekyšim. S Nešekem. Tak jo, čus bagr lidi. Čau. Čau. A dneska se společně zahrajeme Sniper Shootout verze 2 na Squardy. Což to jsme minulém díle, jsme to nezahráli nakonec, měla to už 25 minut. Takže tak děláme samostatný videjko třeba na jeden nebo na dva, kolik chceš? Cože? Co jsi řekl? Nekyši, jo? Nekyši. Nešiky. Nešiky. No, počkej. Já si tady napíšu na papírek, aby jsem to nezapomněl. Jestli tu dám vykřičník. Nekyši. Nešiky. Nešiky? Jo. Ha. Nekyši. Nekyši, jo? Nešiky. N-I-S-H-I-K-I. Nebo si napiš N-I-S-H-K-I. Nešiky. Nešiky. Jo. Omluvte ho, prosím vás, on se to ještě učí. Tak pro mě je to bude nový jméno. Takže Nešiky. Jo. Dobře, já se tady ke přeložím krásně a jdeme na videjko. Tak jo, tak dáme ready. Počkej, ještě má nutnost. Super. Tak mám ještě věcí, chci zabít. Jo. Tady ready. Tak. Jo, dáme rody 3, 2, 1, teď. A když tak, toto už je v podstatě třetí videko z tadyhle Fortnite. Protože se nesleduju určitě ve videích, tak budu z toho dělat sérii, udělám. Normálně, prostě sérii, okolo 20 dílů třeba. A kdyby někdy vyšel no, ten... Ne, uděláme, zahrajeme se na Pedra, uděláme 200 dílů. Co? Ne. Akorát to nebude Minecraft. Bude to tohle. Já nevím, kolik má Pedro dílů, já jsem na ně. Oh ne! Tři... To fejnulo. Ty jsi to jako vypnulo? Fejnulo no, krešlo mi to. Tak dáme ready, 3, 2, 1, teď. Tři, tak já lívnu meč. Ty jsi byl v meči? Já vím, kdy to tam připojilo. Mě ne. Že už tam bylo plno. Počkej. No jak se připoj? Počkej. Tak, hej ready? Tak já taky. Jo, takže my vás tady řekneme. No, pardon, když tak. Řekl jsem se, Pedro má 290 dílů. Takže tohle ten vlastně, tak to je i pro Nešikyho. To já si na papírek. Je taky no. Novinka, protože ten má se zatím ještě nehrál. A bude to ten mod je o tom, že jsou snajperky, někdy detrepy, shieldy. A my s nima musíme zabít ostatní, jsou to věci jako snajperka, prostě takový ty, které jsou na blízko, teda na dálko, omlouvám se. A sniping mi jde, hlavně v GTAčku. Mě moc sniping, já jsem nikdy moc nesnipil, takže pro mě je to prostě novinka. Tak tam budeme, hele. Tady je asi nejlepší do malých městeček, protože tady nejsou asi tak zácný dropy, takže klidně do malých městeček. Tak půjdeme zase do Tomato Town. Co do Loot Lake? Loot Lake? Ale to je jenom jeden dům, tak to ne. Já jsem šel sem. Jo, tam to vypadá slibně. A já už to město v dále vidím! V této krásné dále! A skáču. Konečně nejsem holka po dlouhých dobách. Po 100 letech nejsem holka! Jo, takhle to většinou je. Kromě dnů, když jsi holka. Co? Já nejsem holka. Určitě. Nebo jsem, všichni věříme. Dilema, jestli jsem holka nebo ne. Je to prakticky jedno. Hlavně, že tady je to rajče, bez ní nemůžem přežít. Kamo, mám sniperku.
Hele, kdyby jsem byl dítě a žil by jsem prostě tady poblíž té pizzerie, tak vážně mám chuť se zabít, protože to rajče by mě každou noc vystrašilo. To asi každýho. Jako to je takový to. Máme tady krásné rajče. Nechceš snajperku? Já mám. Já nechci. Máš? Mám dvě. Jo? Tuhle ten mod je hodně pro mě dobrý, protože já teď mám quest Sniper Elimination. Oh. No, mám medkit. Fa? Takže kdyby jsi chtěl, tak ti hodím healku velkou. Takový trošičku větší heal, no. Tak jdem, já bych se přesouval, já bych nezůstával na místě. Jo no, musíme jít do naší krásné zóny. Ale vlastně, když si vemeš, tak snajpeři většinou se kempí, takže jako... Jo i ne. Máš snajperku? Zatím ne. Já mám se 13. Chceš? Já ti dropnu. No. Děkuju. Když chceš, tak klidně. Já tak mám novou myš a tady nalevo, tam kde mám ruku, tak jenom zmáčknu tu myš a ono mi to automaticky dá jakoby kvéčko, jakoby stavění. Co? Jo. Takže to se taky vyplatí někdy. Jo, mě taky. No, to jsem právě teď... Ubralo ti to něco? Ne. Jo, aha. Kámo, nejsme v zóně, abych šel. To jsem si už všiml, hele. Já jsem si do toho... Čum, mě to tak jde. Jo? Jo. Já si myslím, že tuto auto je kouzelný. Kámo, každý youtuber o tom lesní. Okay. Každý youtuber jako Jára o tom lesní. Je tam nikdo? Ne. Ten kámen je tam. Aha. Spáchal trestný čin. A kamenovraždu. Jsme oprávněni ho zničit. Chceš shield? Jo, chtěl bych ho. Ten velký mám. Ujeď. A víš, že je tam ještě jeden a to je takový barel? Jack. A ten ti doplní úplně všechno, no? Všechno, no. To je Jack. Jack. Jdeme se podívat, jestli tam nejsou ty česty. Kámo, já se zase lehko, že tam nikdo je. To mi dělá jako. Tak jo. Já jsem tam takyž někoho zahlí, tak jsem tam vystřelil. Co? Já teď něco slyším a někoho jsem tam vyhle pohnul. Prostě to někdo proběh. Já tam slyším, jak to někdo pálí. Dobrý, jestli tady byl, tak už tady tak není. Není. Dobrý, poho. A tady nahoře je krejta. Ukaž, tak já se jdu podívat. A, ale už vybraná. Já jsem ji vybral. Aha. Chceš nějaký náboj na něco? Mně se zdálo, že se tam něco pohlo. Mně se toho zdálo hodně. Třeba, že spadnul obří míča z nebe, sešenu za leh. Kámo, tam někde je. Jo, no. Počkej. Járu. Chci mi dát pozor. Počkej se, až bude stát. Počkej si, a se vyzabí. Dobrý, já teď musím dát pozor. Au, je po mně.
Jako úplně? Jo, úplně. Dobře, to beru. Já se odskáču pryč, děkuju. O, ne, fakt. Ubrali. Utíkám. Bacha. Skákej pořád. A kámo. No ten kopec mě teď mě to, on zdržel. On je na mě já, zlý. Já už musím jít, jestli budeš natáčet beze mě nebo. No tak já to taky ukončím, ať tady nejsme sami, viď. Tak jo. Tak, čus bagr lidi. Takže já se s vámi loučím. Tady Nikiši se s námi loučí. S Nišikem. Jo, Nišiky se tady... s Nišikem se tady společně loučíme. Takže zatím... Čus bagr lidi. Ahoj.